kupovat za zvýhodněné ceny. Pojďme představit další aktivity. Je tady porcelánová školička. Manželé Dolinovi se postarají o vaše nejmenší a jak mi Ruženka Dolinová napověděla hned při tom prvním vstupu dnes, a to bylo v 9 hodin, tak jsem říkal, že to návštěvnické centrum, které doplňuje porcelánová školička, a to najdete v prostorách společnosti v Nové Roli, tak v loňském roce, dámy a pánové, navštívilo za celý rok zhruba 7 000 návštěvníků. Ovšem letos, a to je ta aktuální informace, a to máme 10. září, už zavítalo do návštěvnického centra společnosti 1794 pozor 8 700 návštěvníků. Tak věřím, že to číslo ještě naroste, protože dokonce na tom aktuální zlavo uvidíte, jaká bude ta změřená cíla na tom celoročním roku. To návštěvnické centrum, kterého patří také porcelánová školička a nedávno se nabízí v provozu porcelán v dnešní